Kryznout holku v čimu. A nepošle mě do prdele. Totální je jí pustit něco na nohu, ne? Musíš přijít a říct totální sračku, co tě napadne. Jsi třeba srala, víš co? Nebo ne, to nebyl dobrý ty. A můžeš jí pochválit za, ne? Takže boys, všímejte si očních kontaktů, ale vy je stejně neoslovíte. Hej, oni to jsou jako dementi, oni tě stejně neoslovíte. Tak jsem spocený až jako na prdele, sto. Zdravím vás u dnešního videa a dneska máme prsa záda. Jsme na stejném místě, jako jsme byli minule v Top Figure Fitness. Já na sezónu. A díky za support u minulého videa, teďka to ještě není 24 hodina, už tam je asi 700 lidí. Ej kámo, co děláš, vole? To je odběr, já to budu říkat na začátku, abyste ten odběr reálně dali. A jo, a dneska jsem myslel to, že jako pojedu normální trénink, ale mezi sériema bych se chtěl ptát jakoby lidí, jak ryznout holku v čimu, protože já, ty vole, už si chci najít tu holku a já potřebuji poradit, že jo, můj rys je totálně negativní, takže doufám, že mi tam někdo pomůže, budu se ptát kluků i holek, ale já nevím, jestli to zvládnu to, kámo. Zvládneš to. Nejsem sociálně schopný, kámo, myslíš, že se to dokážu. To jsou oba, ale tak minusy se zneutralizují třeba nějak. Ty píčo, kámo, to bude cringe, ale já v sobě mám gram kofeinu a gram pervy, takže bych to mohl zvládnout, jakože. Ale jo, zvládneš. No, takže doufám, že mi pomůžou jakoby s mým ryzem. Jo, a do komentářů, minule, podle mě ten algoritmus jako boostlo tím, že jste psali do komentářů, že mě chcete, tak teďka každý do komentářů napište hashtag pohydorizmen. Jo. Pohydorizmen, anebo Martin Rizhanka. Martin je Rizhanka, to jsem já. No nic, hele, jdeme na to a jdem se ptát lidí, ty vole. Jak ryznout holku, v čimu? Ty vole, Davida, pošlu pro vodu, ať mi napustí a napustil mi nejvíc vřelou vodu, ty vole, co k tomu řekneš, Davide, jako? Že to bylo nechtít. Jo, nechtít. Hele, aby jsem se poučil a nemám šedý ponožky, takže nebudu vypadat, že jsou špinavý. Jo, takže a čupni se tím, kámo, já jsem je včera nevytáhl, kámo. Ale já, kámo, víš, co musím udělat? Hele, takže máme tady první oběd. Hele, Zaro, potřebujeme vědět, jak ryznout o holku v gymu. Jo, takhle, co dáš mě? Já bych asi řekla, jestli je maso mami. Cože? Že je maso mami, ne? Jakože mám přijít za holkou a... Jako, jestli jsi hrozně na milky, no? Čau, jsi maso mami? No jasně. A nepošle mě do prdele. Tak musíš to říct také dobře, že jo? Jsi tebe dělal strašného prdele, že to? Hej, já si myslím, že to fejkuje, že budu zakryplá akorát. Ne, tak... Musíš to zkusit, ne? Tak, no tak ber to jako z tvýho pohledu, že jo? Co by tě potěšilo, když by jako kluk za tou přišel a řekl ti, jako? Že jsem velmi, ne? Jako jaký sladký keci prostě jsem na jeho ne? Okej. To bylo lehčí, než jsem čekal, ty. A co třeba zeptat se na Instagram? Co třeba zeptat se na Instagram? Tak to až potom, že jo? Až potom. Jako nadnadí tu atmosféru a kus no, já jsem měl takový, hele. Já tě uvedu, jako, jak to funguje mezi klukama. Ty prvně musíš začít sledovat tu holku na Instagramu. Třeba po dvou týdnech, aby to nebylo hnedka divný, lajknout storíčko. A po dalších dvou týdnech ji třeba zkusit napsat. Ale to, no. Ale jako já mám teda jinou zkušenost. Máš jinou zkušenost. A teda hnedka to nevyšlo, ale třeba máš pravdu. To až to vyšlo tobě. Nic nevyšlo, do píče. No ale a klidně si zpromuj svůj Instagram, protože já zároveň dělám gym seznamku, protože plno lidí. Je hrozně jako šaj, že jo, se zeptat na Instagram, takže ty si tady klidně můžeš dát svůj Instagram a tamhle Pepa, který se dívá, ti dá follow. Ale kde ti storíčko za dva týdny podle mýho tutoriálu? A co když to bude jako za tři, tak už to jako mám podepsat, že to všechno ne, jo? Ne, tak týpek je víc šaj, že jo? Tak každý jiný, že jo? Hej jo, nespěchni na něj jako. Pepo v klidu, kam, máš čas, v klidu. Honková tečka Zara. Let's go. Hele, a Zaro, proč tě? Rodiče pojmenovali podle obchodňáku. Takže jdu pracovní sérku teďka na tlaky 50. Minule jsem dal 8x, takže teďka 9x, 10x. Cítím se, ty vole, 42,5 byla lehká, že dneska to půjde. Tak dá jsem tlaky a teďka jedu hammer bench press. To je podle mě jako hodně dobrý cvik, teďka jsem ho zařadil. Jo, líp z toho cítím kozy a kam melu hovné, že? Totální, kámo. Musíme někoho ryznout, kámo. My pak zkusíme nějaký praktiky, co nám tady lidi řeknou a zkusíme to na někoho prostě. Přesně. Na ulici třeba. Ale vlastně praktiky v gymu nefungují potom na ulici, že jo? Takže, Harry, jak zbalit holku v gymu? Potřebuji radu. Už jsem zoufalej. Ty vole, tak ideální je jí pustit něco na nohu, ne? Musíš ti hovole, aby jí to tady ublížilo moc, víš? Yeah. Aby to nebylo doslaz do krve. Yeah. Čistě pohotovost, víš? Projížku, nějaký výhled, to takhle, no.
A když to přes, vezme, když pojedeš do Nového Města, že jo, západ slunce, že jo, po cestě, že jo. Jasně, jasně, to už, ona už ti to odpustí, vole, víš, no prostě jasný, a už jasný, se budete bavit, vole, jako na základě ještě tady tohohle tématu jako dál, vole. Jasně, ještě raz. Ideální prostě pustit něco na nohu. Dostane ještě nějaký oblbováky, takže bude taková jako povolná. Já, všechno skončí to vůbec, že jo. To je promyšlený, kámo, to už, jo? Vole. Tak díky, Harry, vyzkouším to někde, vyzkouším. Remember, this is not just a story. This is our future. Jsem zoufalej a potřebuji zvalit holku. Já potřebuji rady prostě, jak ryznout holku v gymu. No já nevím vůbec. Kámo, vždyť to je totální top G, kámo. Jak to, že mi top G nedá žádnou radu? Chci prostě přijít a říct totální sračku, co tě napadne. Jsi třeba srala, víš co? Ty budeš ta holka, ty budeš ta holka. Čau. Dneska jsem uměl nádobí. Něco rasistického bych mohl říct. Nebo sexistického, že třeba... Hele, ráda vaříš, protože holky patří do kuchyně, vole. Dneska mám samý dobrý rady, ty vole. Já podle mě, jestli tohle použiju, tyhle rady, co jsem dneska dostal, tak mě zavásnou instantně, ty píšu tady chvízlové, přijedou vole před fitkače. Za obtěžování, ty vole. Pan Pohanka, tady jednu šerý pek. Pectoral. Pectoral fly rare deltoid. Pectorální fly, jakože moucha. Já dneska nejsem vtipnej. Myslíš? Ale kámo, já bývám často vtipný, kámo, býváš, fakt, ale zase oni bývají i ty lidi, s kterýma se bavím vtipný, takže jo, mi to... Zkompenzuje aspoň. Jo, se to vykompenzuje. Za mnou přišla jedna, nevím, slečna nebo paní, já nemůžu. Jedna žena za mnou přišla a řekla, že nechce být do videu, ale dala mi dobrý tip. Nebo ne, to nebyl dobrý tip. Byl. Řekla, že nic nemám dělat. Že pokud se tý holce líbím, takže sama dá vědět. Což je pičujina, holky mě nikdy nedávají vědět. Že sama zbalí. Že mě sama zbalí. Kámo, v téhle době žádná holka mě nezbalí. A to možná může být kvůli tomu, že jsem hnusnej, že jo. Ale protože nic nemám dělat. Tak já jsem jí řekl, že celý život nic nedělá, nic se neděje furt. Tak. Takže nevím. Tady máme tady od Harryho zmrzačení, máme tady, že nic nemám dělat, anebo že mám být sexista. Koukej. Teď jdu záda. Tady je novej stroj. Shadow Top Figure Fitness, prosím, půlroční pervici zadarmo, já vám tady dělám reklamu. A vůbec nevím, kolik na to budu zvedat, kolik na to budu zvedat? Já mám bohně to zvedat, bude všechno. Mám tráčky? Máš tráčky. Abych si utrhnul něco. Jo. To jsou trhačky. Aby jsi mohl trhat. A vždyť ty netrháš, ale oni se ti můžou utrhnout, kámo. Jo. Často se stane, že se utrhnou. Tak to kdyby si dělal ty moje. Takže trhačky se to nazývá, protože se trhají, no. Jo. Kámo, ale tak to je hrozný, kámo, že prostě produkt, si kupuješ produkt, který se ti může zničit prostě. No právě. A má to přímo v názvu, vole. Ty vole. Ale víte co? Nikdy jsem neviděl Hvězdní války, ale jsem Darth Vader. Já poslouchám, kámo, edity na SoundCloudu. S Darth Vaderem. Vždycky tam je. Něco hrozně motivačního, kámo. Vždycky tam je, že ne, ty seš můj táta. A jo, jsem tvůj táta. A potom hardstyle gym, big go gym. Kámo, já budu tančit kolem tyče. I'm not the Jedi I should be. I want more. And I know I shouldn't. Já jsem dal 13 opakování a já se toho vždycky hrozně bojím, když dám 13 opakování, že se mi něco stane, kámo. Kámo, co když dostanu infarkt teďka? Dostaneš. Já musím dát ještě jedno opakování. Dobře. Dobrý, já jsem 14 opakování, jsem safe. Tak teďka jsme dostali tip, že musíte mít sixpack. Sixpack, a to já už nemám, to já už jsem v objemu. No sixpack právě, že nesmíš mít. Ne, nebo bříško jako... Jo, one pack, tak já se omluvám, one pack. Tak to já za chvilku už budu mít, ty vole. Ještě chvilku budu žrát a to. A na konci objemu. Takže vlastně ten minikat není, viď? To je pravda, já jsem se vysral na minikat. Vybírám oběť, ty vole. Hej, ale já se hrozně stydím, ty vole, já se hrozně stydím. No měl bys. Teďka tam vidím jednu oběť, ty, a hej, já se hrozně stydím. Ne, to zvládneš. Jsem Rizman, jsem... Jo, jsi Rizman. Jsem Rizanka, jsem Rizanka, Martina Rizanka. Máš na to, máš. Tak pojď se mnou. Máme tady další oběť. Hele, potřebuji, já už jsem zoufalý, jo. Já potřebuji jako nějaký typy, jak ryznout holku v gymu. Jo, typy, já nevím. Nevíš? Ne, tak jako, co by... No jasně, že jo. Třeba co by jako pro tebe bylo ideální, jako když bys za tou přišel jako v gym klub, co by tě jako měl říct, co by jako měl udělat, no, aby tě jako... No tak pro mě by vůbec jako mohl oslovit třeba, protože jo. To jako málo kdo umí. Ale já nevím, jak se jmenáš. Natália. Natália, já jsem Natália. Jsi takhle paruka, já jsem to...
A počkej, a jak by tě měl oslovit, když tě neznám jenom? Jako čau, nebo jako jak myslíš? Ahoj slečno, ahoj slečno. To nějak vyplne se situace, nebo ne? Bo čau kočko. Čau kočko, čau kočko. Čau kočko. A to je o Plzni, ne? Tak záleží, kdo to řekne. Záleží, jaký to je, že ono čau kočko. Takže pojďme oslovit, dobře. A zeptat se na Instagram. Jo. A potom za dva týdny lajknout storyčko a za další tři týdny... Jo, a domluvit trénink. Ale ty si řekni svůj Instagram, protože podle mě plno kluků se tě chce zeptat na Instagram a nedokáže to. Natalie Sobotková. Po X Live. Takže Natalie Sobotková 2A, takže hele Pepíku, ty co se na to díváš a bojíš se tady oslovit Natálii, tak teďka máš její Instagram a můžeš jí dát like na storyčko. A pak jí můžeš je napsat, jo? Můžou ti napsat kluci? Jo. Jo, tak dobrý. A máte si domluvit trénink s ním, prý. Ale všichni zase nemusíš, jo? To je pravda, to je takový otravný už potom. Ale ona je drsná, ona zvedala, ty zvedala 150, ty ona je. Jo, na super, na ty hamstringy, jo. Takže jako s ní nechcete asi trénovat kvůli. Takže oslovit holku, pozvat na gym a zeptat se, teda pozvat na trénink a zeptat se na Instagram. Jo, a můžeš si třeba ještě něco pochválit, já nevím, třeba pochválit. Jak cvičí nebo jo, něco, nebo že... A můžeš si pochválit za rek? Jo, Ty vole. Ale to zase podle mě každá holka ocení, jo? Já třeba jo. Ale takže, větší, až budete... Větší pochválit, že jo, větší bahor má od holek, jako pro mě. Slyšel jste Natálii, až ji uvidíte v gymu, řekněte, že má dobrý zor. Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day. Rave. Hej, já mám hroznou žízeň, kam? Já se napiju, jo? Můžu se napít? Ale ne, ser na to. Já fakt žízeň, kam? Ne. Prosím. Zatím jako se ještě nezeptal dost lidí. Kam si dal? Pepsi Max, vychlazenou Pepsi Max. To bych taky dal, si dáme. A zeptáme se ještě někoho? Zeptáme se ještě někoho, pak se budeš moc jako napít. Může? Hej, ale já už se cítím jako Rizman totální. No to já už vím, kámo, tolik typů, kámo. No. A už mě to nebaví, seru na to. Rage against the dying of the light. Takže tohle je naše poslední oběť tady. Ale já jsem hrozně zoufalý, jo. A já potřebuju naučit, jak ryznout holku v gymu. Máš nějaký tipy, jak ryznout holku v gymu? Tak třeba když jakoby za tebou přišel kluk jako v gymu, co bys chtěla, aby jako řekl, nebo jak by jako se měl projevit? Tak jako když tě pochválí, tak ty mě zneskazíš. A můžu pochválit zadek? Náťa už nám řekla, že jí nevadí, když jí jako kluk pochválí zadek. Ale nevadí, už vůbec nevadí, tady sám, ne? Okay, tak jo. Tak vidíte, boys, nestýďte se a chvalte holkám zadky, jako v gymu. Na Instagram, ne, se zeptat? Nebo? Už to je takový, jako jo, dobrý, basic. Ale neurazí, nic ne, neskazí. Ne. A něco special. Něco, můžeš zandat nějaký banger na konec, jako? No, můžeš pozvat tady ke mně na protein, třeba. No, pozvání na protein, ale to je banger nakonec. To je pravda, to je pravda. Ale a klidně můžeš říct svůj Instagram. On Pepík je totiž stydlivý a bojí se tě zeptat na Instagram. Jo. A zeptá... Já si myslím, že plno kluků se jako bojí zeptat a vlastně hledá jakoby cestu, jak se jako Instagram dozvědět jinak, než se tě zeptat. Takže podle mě jako když tady Pepíkovi dáš Instagram, tak on ti dá follow. Jo. No jasný. Jo. Potržítko. D-O-S-I-I a potržítko. Oslovil bys kluka, který ho chceš? Ne. Ale zase mám takovou taktiku, že vždycky navazuju oční kontakt. Navazuješ oční kontakt. Já ho vždycky nalákám pohledem. Ale mně přijde, že ty holky, když se mnou navážou oční kontakt, tak spíš jako navážou takový ten oční kontakt, jako co na mě čumíš ty kryple. Takže boys, všímejte si očních kontaktů, ale vy je stejnak neoslovíte. Hej, oni to jsou jako dementi, oni tě stejnak neosloví ani z očního kontaktu. Ale už víte její Instagram, takže... Ale zase jako chápu, že třeba je blbý, že nějakým přijde zase na Instagram, že je fakt lepší jako navazat tu konverzaci nějak jako nejnuceně. Aha, tak to máme novinku, jakože Instagram není úplně jako nejlepší. Ale to je dobrý, to jsou dobrý tipy to. Tak díky.
Vojta Neymar 4D. Hele, takže tohle je pro dnešní video všechno. Ale normálně napište do komentářů, která žena se vám líbila nejvíc tohle videa. Napište do komentářů, jaký tip se vám nejvíc líbil. Pepíku, a ty zkusíš prostě ty tipy, co jsi tady teďka viděl. Protože to bylo přímo pro tebe určený. A jak řekl pravdu, tak jsem se totálně zamiloval do slečen v topku. Ale tak no. Já jsem byl tak nervózní, to byl úplně diskomfort pro mě jako chodit takhle za random lidma. I když jako většina z nich nebyla random. A někdo taky fakt byl úplně nás odmítli párkrát. Totálně random, ty kdo. Jsem spocený až jako na prdeli z toho. Takže napište do komentářů, jako co vás nejvíc jako co vám přišlo nejvíc zajímavý jako za tip a co vyzkoušíte v praxi. Zkusil bych to s Harrym, že musíte házet činky po holkách, ty vole, to je nejlepší jako. A no a nejlepší komentář vyhrává klasicky 10 minut se mnou na Discordu. A počkej, ještě musí vyhlásit, kdo vyhrál. Minule, tak tam napsali nějaký rybáři, kámo, že chcou se mnou to, že chcou pohyho a kámo, abych si mega zachytal, tak možná už jsem jim napsal, jestli to něco nedáme, kámo, takže bych jel na ryby, kámo. Tak jo. Takže asi rybáři to vyhráli. Někdy bude vlog z ryb. Tak jo, mějte se, čus, pěc.